Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na kultovní evropskou fantasy sérii jménem El Mercenario, česky vychází jako Žoldnéř, v původní žiletkové podobě, což znamená 48 stran příběhu plus nějaký bonusy, pevná vazba, původní velký formát. Za Žoldnéřem stojí Vicente Sergéz, což je Španěl, který začínal tak, že jasně kreslil do knížek, začal dělat i obálky, zamiloval se žánr fantasy a jelikož ve Španělsku začal bujet komiksový trh, začaly vznikat nový časopisy, nový periodika, tak se pokusil uchytit i tam a způsobil hotovou revoluci v tomhleto médiu. Jo, tam všichni dělali komiksy klasicky perokresbou, černobílý, občas to někdo vybarvil, najednou on tam přišel s obrovským fantasy příběhem dělaným oleomalbou, jo, takový jako evropský Alex Ross, samozřejmě starší. Všichni na to čuměli s otevřenou hubou. Z Žoldnéře se stal absolutní hit. Ta sérka začala vycházet desítky let, čítá nějakých 13 komiksových alb a snad se chytne a budeme si moc přečíst všechny. Pokud by tady někdo brblal, proč to teďka jako vychází na krváky relativně netypicky v tom formátu žiletky, protože oni většinou u Evropy mají tu politiku, že vezmou několik příběhů a dají do jedné knížky, tak můžou za to majitelé práv. Jo? To Jirka Pavlovský několikrát vysvětloval, buď by to vyšlo takhle, nebo by to nevyšlo vůbec, protože Španělé jsou na to echt přísní, je to jejich komiksový zlato a prostě nestrpí, aby to někdo zmenšoval a všelijak jinak jako upravoval. No, o čem Žoldnéř je? Je to úplně klasický fantasy po stránce scénáře, jo? Moc ničím vás to nepřekvapí, je to taková to hrdinská fantastika s hrdinou, který pracuje jako žoldák a letí na drakovi zachránit dámu v nesnázích, která je nahá a visí z věže. A netrvá to dlouho, strhne se tam velká bitka na dracích a prostě hrdina prchá tady s tou dámou, musí čelit monstrům, musí čelit pronásledovatelům. V druhé půlce knížky se pak dostává do tajemného létajícího města, kde pro změnu musí zase zachránit dámu v nesnázích, která je už teďka trošku víc oblečená a musí si opět zachránit holej život. Je to opravdu to čirý hrdinský fantasy, kdy hrdina je svalovec, neváhá se vrhnout do nebezpečí, riskovat život, aby zachránil tu dámu. Oproti tomu ty ženský společnice jsou spíš pasivní, krásně vyvinuté, vnadné, hezky se na ně dívá, ale moc mu jako nějak nepomáhají. A nepřátelé jsou spíš takový jako ploší, tady s něma si úplně jako hlavu Sergéz nedělal. On sám přiznává v bonusech, že tenhle příběh vznikal na etapy, že udělal první část, tu se snažil prodat vlastně komiksovým agentům do těch časopisů, když mu dali zelenou, tak dopsal a dokreslil teprve zbytek, takže jde vidět, že to je místně takový jako epizodický, ale proč, když je ten příběh relativně základ a viděli jste ho v upravené podobě xkrát, tak stojí to za to hlavně kvůli té kresbě, která, jak už jsem říkal, je dělaná olejomalbou a je skvělá. Sergéz je fakt takový Alex Ross, s každým tím panelem si dává hodně záležet, prokresluje ty postavy do detailů, ať už to jsou spony na pásku, dračí kůže, šupiny, když ho někoho trefí voštěm, hnedka tam stříká krev, tohle mu jde náramně, ale ještě si svoje nadšení šetřím, protože ten první díl je dělaný tak jako hodně úsporně, nebo tak na mě působí. Ono se to odehrává v zemi jako nad oblaky, a díky tomu on se vyhnul tomu, aby nemusel kreslit jako baráky a architekturu. Tam většina toho příběhu je právě na obloze, ve skalách, případně v nějakých jako úzkých chodbách, kde to pozadí odmázne jednou barvou. Sem tam mu tam z toho jako vykoukne nějaká věža, ale není to třeba jako ve Stormovi, kde jste se procházeli uličkama města, viděli jste tam dobový kostýmy, viděli jste tam architekturu, tam mi ta kresba vyrazila dech. Tohle je zatím jako fakt nádherně nakreslený, ale ty kulisy jsou dělaný tak, aby mu to tu práci zjednodušilo. Jo, nevím nakolik záměrně, ale věřím, že se jako další alba z toho vytřískají víc. Každopádně já jsem moc spokojený, pokud máte rádi tady to fantasy, tak Žoldnéře doporučuji, hlavně teda po stránce kresby. Koukněte se na ukázky, pokud se vám to líbí, budete si u toho jako ňuňat a budete se v tom rochnit. Pokud se vám kresba nelíbí, myslím, že to asi za to nestojí a raději, pokud chcete jako takový příběh, sáhněte po tom Stormovi nebo třeba po Conanovi nebo po něčem jiným. Jo, protože tohle je fakt jako luxusní vydání stojící na kresbě. To je z dnešních komiksových bublin všechno, díky, že jste koukali, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.